Přes hory, přes doly, přes lesíčky. Tobě můj Ježíšku před je smyšky. Za mnou jdou králové v perle zlatě. Jdou božské děťátko patřit na tě. Královské pro tebe
Milí občané, vážení hosté, dovolte mi, abych vás přivítala na dnešní akci. Dneska je výjimečný den. Poprvé v historii této obce budeme rozsvěcovat vánoční strom na naší nové návsi. Já doufám, že tady strávíme několik hezkých chvil, že se všichni dobře pobavíte. Za mnou jsou se skupeny holky a kluci z pěveckého souboru Paprsek. Ve stánku je připravena country kapela Cvok Band, kteří nám zahrají. Máme připraveny zpěvníčky s koledama, takže si můžete potom s námi zaspívat. Skauti a myslivci připravili občerstvení, jsou k dispozici i dárkové předměty a v knihovně, pokud budete mít zájem, je k dispozici kalendář na rok 2018 z motivy Velké polomy. Já bych řekla ještě jednu takovou drobnost. Já bych tuto akci pojala trošku i jako oslavu našeho vítězství, kdy jsme s naším projektem Náves uspěli v Praze jako s nejlepším projektem v této republice. Je to soutěž, kterou vyhlašuje časopis Moderní obec. A 31. března jsme si dovezli vítěznou cenu. Mám z toho obrovskou radost a já doufám, že vy taky. A teď chvilka napětí, protože se chystáme na to, že rozsvítíme vánoční strom. Já doufám, že se to povede a že nenarazíme na nějaký technický problém. Já vás poprosím, abyste spolu se mnou odpočítali tu významnou chvilku a budeme s napětím očekávat, co se bude dít. Takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď! Ani... Dobré dílo se zdařilo, všichni se bavte. Děkuju, že jste přišli.